Jenom se koukám kabelkou a koukám sama. To je jenom jednodeň, to je jenom na otočku pohoda prostě. No ale to se to přece dvoudenní. Dvoudenní? To je vyrovinka, tak počkej, podrž mi to tady. No ale ještě to není nic to tam, tak no já si jdu domů vzadu. Že prej mu nejlíp šampónuje dredy. Zaláskoval se týpek do roštěnky. Reggae festival Right News Music Garden se koná v Louňovicích pod Blaníkem 24. až 25. července 2015. Letos to bude 6. ročník, čtyřikrát byl v Týnci nad Sázavou a loni poprvé v Louňovicích. Zatím všech pět ročníků bylo jednodenní, ale my bychom chtěli letos to rozšířit na dva dny. Festival chceme letos uspořádat dvoudenní proto, abychom mohli obohatit program, abyste si to víc užili. Chceme využít krásný prostor renesančního louňovického zámku. A kromě toho chceme pozvat taky dabový systémy a spoustu reggae kapel. A navíc chceme vytvořit prostor pro rodiny s dětma, to bylo každý rok, a letos nově také integrační koutek pro lidi s postižením. A jelikož máme takovýhle velký plány, tak uvítáme podporu od vás. Ten festival pořádáme já a Koudelka a další kamarádi, další podporovatelé pod hlavičkou Right News, našeho webového magazínu. Není snadný ten festival udržet bez sponzorů. A my nechceme obcházet nějaký velký firmy nebo pivovary. Z toho důvodu jsme se letos rozhodli rozjet crowdfundingovou kampaň. V rámci téhle kampaně jsme pro vás připravili několik zajímavých odměn. Například můžete získat originální obraz od Koudelky, dále originál kresby holky z plakátu, která bude na letošním flyeru, a nebo podle stejného designu parádní tričko. Pokud nás nemůžete z jakéhokoliv důvodu podpořit finančně, budeme moc rádi, když informaci o téhle kampani anebo o festivalu rozšíříte mezi svoje kamarády, přátelé a známí. A samozřejmě, když dorazíte na festival do Louňovic, budeme se na vás těšit. Yes, sir.